Ahoj, dneska vám ukážu, jak si vytvořím kabel s micro USB na jednom konci a s tímto univerzálním 21 mm konektorem na konci druhém. Ze všeho nejdřív budeme potřebovat nějaký micro USB kabel. Já mám tento, mám micro USB na obou dvou koncích a já udělám jednoduchou věc, že ho přeříznu. Přibližně takhle ve středu. Tak zkontroluji, kolik má žil. Vidím, že nevede pouze plus a minus, ale že povede i data. Což zrovna teď nepotřebuju, ale budiš. Ostatní vodiče budeme prostě ignorovat. Já si zvolím třeba tento červený, bílý dám pryč. Odříznu bužírku přibližně, nevím, takhle, to znamená centimetr a půl. A obkroužím nožem, pokusím se ji rozříznout. Použiju kleště, aby jsem bužírku dal pryč. Pokud nám to nejde, jako to třeba teďko nejde mně, znamená to, že jsme ji tím nožem obkroužili málo. Musím udělat trošku větší zářez. Ale pozor, pokud si to přeříznete, zkrátíte si kabel a budete to muset dělat celý znova. Ta bužírka je hodně tvrdá. A teď by to už mělo jít. Lepší vždycky míň než víc. Tak. Koukám, že ten kabel měl dokonce izolaci. Což je dobře, je to kvalitní kabel. Tak, a tady vidím červený drát, to bude určitě plus. Pak tu vidím bílý a zelený, to budou data. A černý drát, to bude minus. Zajímají mě pouze plus a minus. Samozřejmě můžu si potom udělat konektor i na data a tak, ale mně se nyní jedná pouze o napájení mého Raspberry Pi, takže potřebuju pouze tyto dva vodiče. Tak, máme teď takhle krásně stranou. Co udělám? Úplně to samé, co jsem dělal teď. Nejdřív začneme tou zemí třeba. To znamená, zase vezmu nůž a přibližně, nevím, v polovině, a tady fakt opatrně už, protože ta bužírka už je hodně slabá, aby jsem si to nepřeříz. Teď jsem to spíš urval. Tak. Je to vidět? Je to vidět? To samé provedu s červeným drátem. Zase velice opatrně si ho takhle nožem naříznu a pomaličku kroutím a přitlačuju. Zase říkám, raději míň než víc. Tak.
No a prakticky jsme hotoví. Pokud bychom chtěli, můžeme si připájet tyto dva vodiče ještě k něčemu, ale pro můj účel použiju tuto druhou koncovku. Jednoduše ji povolím, na plus dám červený drát, na minus dám černý drát a jsem hotový. Tak, provedu povolení. Stačí nám takhle trošičku. Ty dráty takhle trošičku zakroutím. Nedoporučuje se je polejvat cínem a zapájet je. Je to z toho důvodu, že ten cín by se mohl vlivem tepla roztavit a mohlo by to dělat neplechu. I ten cín tomu dá jiný tvar, že to nebude poddajný, jo? Takže takhle v tom konektoru jsou takové destičky, které vlastně tím šroubem stlačím úplně až dolů. Takže by to nemuselo sedět úplně dobře. Já to radši nechávám nezapájený. Takže jako první tam vložím červený drát do pluska, tady si můžeme všimnout, že tu je plus a minus. Vložím do pluska, přitlačím a zašroubuju. Tak drží. Trošku se nám roztřapil černý drát. Udělal jsem to špatně. Tam vložím takhle oba dva najednou. Takhle, aby to bylo vidět. A utáhnu oba dva najednou. Černý. Červený se nám nějak nedaří. Nechápu proč. Tak, drží to tam docela pevně. Ještě to utáhnu. Tak, co můžeme udělat s těma přebývajícíma drátama? Tady ještě nemusíme dělat vůbec nic a tady to můžeme třeba obehnat izolačkou. Udělal jsem si takovýhle malý kousek izolačky. Možná je až moc velký. A takhle humpolácky přikryju jeden vodič. Druhý vodič. A oba dva vodiče okolo bužírky. A je to. Ještě by se slušelo vyzkoušet, jestli opravdu jsme dráty spojili správně. To znamená, zde to připojit do nějakého mikro USB a zde změřit, jestli plus i minus opravdu jsou plusem a minusem. Já tu bohužel nemám žádnou zástrčku, do které bych to zkusil, takže vám to neukážu, což je škoda. Mohl bych vám to ukázat rovnou v praxi. Tadyhle mám svoje Blend Micro.
Je to vlastně Arduino s Bluetooth Low Energy modulem. A takhle, aby bylo vidět. Já do něj teď pustím přibližně 3 V. Pokud se rozsvítí a neschoří, tak to bude úplně super. Jo, vidíme, svítí. Zdá se, že se nám to povedlo. Doporučuju, fakt to zkuste radši přes nějakou zkoušečku a přes micro USB vstup. Já jsem si byl docela jistý, že to je zapojené správně, tak jsem si troufnul to rovnou zkusit na té destičce, která stojí asi 600 Kč, mám takový dojem. Takže toto už je opravdu konec. Děkuji za shlédnutí a nazdar.